V dubnu Miroslav Koubek ukončil smlouvu v Hradci Králové a od 19. června se stane trenérem Viktoriánů, se kterými v sezóně 2014-15 slavil mistrovský titul. Co na roční kontrakt, který 71-letý kouč podepsal, říkají fotbaloví redaktoři deníku Sport? Pro Plzeň je určitě dobrá zpráva, že má trenérskou pozici vyřešenou. Adolf Šádek vždycky si zakládal na tom, že věci dělá s předstihem, takže určitě nechtěl nechat tým v nejistotě. Miroslav Koubek už v Plzni jednou byl, takže půjde o jeho druhý pokus a navázat na tu jeho mistrovskou sezonu, která teda pak nekončila úplně nejlépe, ale samozřejmě má tam za sebou nespochybnitelný úspěch, což je ten zmíněný mistrovský titul. Je to zkušený a především náročný trenér. Víme, že dokázal uspět v Hradci, který z pozice ligového nováčka vytáhl až do elitní šestky. Na tohle to určitě Adolf Šádek spoléhá, že dokáže znovu navázat i na to, co předváděl v Hradci. Jak říkám, náročný trenér, který by měl ten tým srovnat a dát ho do latě. Nejsem překvapený. Myslím si, že od Plzně to je racionální krok. Původně cílila na jiného trenéra, na Martina Svědíka, ale vzhledem k tomu, že pořád není vyřešený prodej plzeňského klubu, tak Martin se jí zakroutil hlavou a řekl, že k týmu nepůjde, protože on si samozřejmě představuje, že by tam rozdělal nějakou koncepční práci na víc let. A vzhledem k tomu, že, a teď to nemyslím nějak špatně, ale že Miroslavu Koubkovi je 71 let, tak se asi těžko dá předpokládat, že by u toho mužstva byl třeba 3-4 roky. A nechci říct, že to je nějaká překlenovací fáze, ale je to určitě řešení, kdy si myslím, že Miroslav Koubek udrží kvalitu toho kádru nebo respektive hry. Plzeňský možná i zvedne, o tom jsem poměrně přesvědčený, a že Plzeň zase může atakovat, řekněme, nejvyšší příčky. Myslím si, že klidně může zamíchat příští sezóní s bojem o titul. Kromě nového kouče bude mít tým i nového asistenta trenéra. Místo Pavla Horváta přichází Jan Trousil, bývalý vynikající obránce, a který byl 8 roků ve Výškově. Výškov dostal z ČFL do druhé ligy, teď vlastně Výškov hrál až o postup, byť u toho už nebyl Jan Trousil, protože byl odvolaný v dubnu, ale odvedl tam skvělou práci a co mám informace, tak Miroslav Koubek, když končil v Hradci, tak i Trousila doporučoval jako jeho nástupce do Hradce, byť se Hradec rozhodl pro někoho jiného, ale v tom zákulisí nebo v té branži fotbalový, tak si buduje jako velmi zajímavou pověst. Na něj jdou z Moravy velmi dobré reference. Je pro Miroslava Koubka určitě velký pomocník a možná to bude vlastně ta největší pozice, posila v tom realizačním týmu Plzně. Jak by shrnuli období, kdy v Plzni spolupracovali Michal Bílek s Pavlem Horvátem? Tak je to necelá dvouletá éra s těmito dvěma trenéry Plzně. Samozřejmě ta éra má tu rovinu roku 2022, který byl pro Plzeň jedním z nejúspěšnějších v klubové historii. 6. titul, který byl absolutně nečekaný, kdy se dostala Plzeň před Slávy, ačkoliv byla ve velké nejistotě, ekonomických problémech. Opravdu nikdo to asi nečekal, takže tam to bylo velké plus jak pro Michala Bílka, tak i pro Pavla Horváta, který měl na ten tým velký vliv. Pak to samozřejmě pokračovalo tím postupem do Ligy mistrů, což víceméně klub zachránilo v tom, že mohl pokračovat dál a dál fungovat. Myslím si, že celkově to budou i zpětně v Plzni hodnotit jako úspěšné období, které se ale vyčerpalo a nastal čas na změnu. Bylo velmi úspěšné, obrovský nečekaný titul, byla to fantastická sezóna pro Plzeň a myslím si, že to současné 3. místo tak je prostě z mýho pohledu jednoznačně úspěchem. To, že se to jaro nepovedlo a že Plzeň už nepodávala takový výkony jako dřív, tak přiznám se, že jako moc nevím, čím to bylo způsobené. Možná už nějaký vztahy prostě tam už nehrály v Plzni a Michal Bílek možná se vůči kabině nějakým způsobem vyčerpal. Ale odvedli tam oba s Pavlem Horvátem fakt jako skvělou práci a smekám klobouk, protože tam přicházeli ve velmi těžkým období, kdy Plzeň byla prakticky bez peněz, neměli velký problémy s penězma. A já si myslím, že na tu éru Michala Bílka se bude vzpomínat, takže vlastně Plzni zachránil holý život.